být, jo, ne? No, já nevím, jestli on tady, co tady vymýšlí. Nevím, co jste dělali. To je hajzel, on mu to chtěl ukrat, vole. Ten zvrt. Máme ho natočenýho. To je zmrt, vole. On má jemu to chtěl ukrat, vole. 6499. To je hajzel, on mu to chtěl ukrat, vole. Ten zvrt. Máme ho natočenýho. Vojma, jemu to chtěl ukrat, vole. 6499.